Takže dobrý den, já vás vítám na Hobby Hubu, já jsem Filip a dnes jsem tady s youtuberkou Denisou Radovou, která má přes 21 000 odběratelů a přes téměř 2 miliony zhlédnutí na YouTube. Ahoj, to jsem já. Já se chtěl zeptat, co tě na YouTube nejvíc baví? Mě vždycky hrozně moc bavila práce a komunikace s lidma a když byla karanténa, tak jsem vlastně chtěla nějaké ty svoje názory sdílet s vícero lidma a tím pádem neměla jsem úplně šanci, když byla karanténa. A jediné místo, který jsem v tu dobu našla, byly sociální sítě a proto jsem tam začala tvořit. Mě prostě baví pracovat s lidma. Jo. Jak bys třeba doporučila někomu, jako, kdo chce začít na YouTube, začít prostě? Je to úplně basic. Vezmi si telefon a natáčej. Jedno, jestli máš Samsung, jestli máš Apple, jestli máš mikrofon nebo nemáš. Já jsem začínala s iPhonem, měla jsem editor na mobilu, střihla jsem to třeba 6 hodin na nějakém úplně basic programu a třeba až o rok později jsem si pořídila kameru, protože mě to fakt hrozně bavilo, ale stačí si fakt vzít jenom mobil a začít natáčet. Jo. Tohle, jak dlouho třeba jako ti trvalo, než jsi získala nějaký, jakoby, dejme tomu, základní following, no, třeba jako plus nějakých fanoušků? Já dělám na YouTube od 14 a teď je mi 17 let, to znamená 3 roky. Rozjelo se mi to, myslím si, že jakoby ke konci roku 22, takže teoreticky teď už nějaký ten following a spolupráce jedu teprve rok. Takže si myslím, že standardně i bez toho equipmentu, třeba jako kamery, tak nějaký following a nějakou fanbase trvá získat třeba 2 roky. Je to docela těžké. Yep. A jak si myslíš, že třeba finančně náročná a časově náročná ta tvorba na YouTube, jak když jsi takhle právě, řekněme, pravidelně prostě nahrávat a jako získat si nějakou tu fanbase a tak? Když začínáš, tak to není moc finančně náročný, protože prostě snažíš se pracovat co nejvíc s tím, co máš. Ale když už to chceš vzít malinko víc profesionálně, tak si musíš pořídit kameru, nějaký základní vybavení, jako vy tady kluci máte třeba světla a mikrofony. No a potom, když se to ještě přehoupne do té mojí třetí oblíbené části, kdy už třeba vás někdo sponzoruje nebo máte různý spolupráce, což je vlastně super, že takhle jako influencer si můžete i předělávat třeba ke studiu, tak už to není moc finančně náročný, protože dejme tomu, že ty peníze jsou v oběhu a je to nějaký biznes. Tak já moc děkuji za rozhovor a my vám děkujeme, že jste video dokoukali až sem. Pokud se o youtubering víc zajímáte, doporučuji vám kouknout se do popisku videa, kde najdete odkaz na naši Reddit komunitu. My se s váma loučíme a ahoj.